ještě kromě vernisáží těchto dvou výstav budeme křtít tuto krásnou knihu fotografií Šumperk ve fotografiích pana Josefa Pavlička. Samozřejmě, že kniha se pokřtí, ale dneska máte jedinečnou možnost si knihu u nás koupit a hlavně nejen koupit, ale získat i autogram autora. Zajímá staré fotografie také muzeum, má ve svých sbírkách dost fotografií, které nemůže prezentovat přímo, protože jsou staré a jsou již v takovém stavu, že přímá prezentace není možná, proto jsme připravili výstavu zprostředkovaně v grafických panelech. Jsou tyto fotografie představeny, každá ta fotografie je doprovázena textem. Výstava víceméně vznikla z důvodu také toho, že vzpomínáme 20 let zřízení městské památkové zóny v Šumperku. Bohužel málo Šumperáků ví, co je to městská památková zóna, jak je rozsáhlá a co to všechno znamená. Městská památková zóna je území, na kterém je určité množství památek, které jsou chráněny. Na začátku 90. let vypsalo Ministerstvo kultury zajímavý program regenerace pro města. Tento program se měl uskutečňovat prostřednictvím Sdružení historických měst a sídel Čech, Moravy a Slezska. Jejichž je Šumperk jedním ze zakládajících členů. Šumperk na začátku 90. let vyvinul mimořádně velké snažení o to, aby své památky dal nějakým způsobem do pořádku. To, že by jedním ze zakládajících členů mělo nesmírnou výhodu. Na program regenerace ministerstvo každoročně dávalo určité peníze, pokud bylo ve sdružení málo členů, pochopitelně na jednoho člena přišlo více peněz, než po 10 letech třeba, kdy už těch členů sdružení bylo hodně a peněz bylo méně. To Šumperk se na této výstavě také podílelo tím, že zapůjčilo některé fotografie. Z města bych jmenovitě chtěla poděkovat děvčatům z stavebního odboru výstavby Monice Paulové a děvčatům z archivu. No, doufám, že se na někoho nezapomněla, byli všichni strašně milí. Děkuju také paní starostovi, pod jehož režií teda nám všichni šli na ruku. No a hlavně jsme vděční za ten film. Dovolte, abych předala slovo kolegovi, který má na svědomí druhou část výstavy, která se týká. Takže k té výstavě, kterou jsme tady připravili, samozřejmě 100 let radnice, to je významné výročí. A jak já říkám, jde o první dámu mezi budovami šumperskými a to jsme nemohli v muzeu pominout. I když je to taková komorní výstava, přece jenom na ní představujeme budovu, která tu vznikla a která tvoří kolorit Šumperka. Vidím, že i zahraniční turisté si fotografují radnici a i když naši odborníci na historii architektury nějak tu radnici nehodnotí jako významné dílo, tak přece si myslím, že ta radnice je naše šumperská. A trošku bych předběhl zítřejší den. Zítra budeme otevírat na radnici další výstavu a k tomu vás zvu, bude to v 10 hodin. A tam se dozvíte zase další historii té současné radnice. Od toho jejího otevření až po současnost. Takže zvu vás jednak na výstavu u nás v muzeu a jednak zítra na výstavu, kterou otevřeme na radnici. Doufám,
že se vám obě ty výstavy budou líbit. Šumperáci, děkuji za pěkné přivítání a dřív než se ujmu toho slavnostního aktu, tak mi dovolte, abych poděkoval Muzeu šumperskému, že připravilo takhle krásnou akci. Mluvím o těch dvou výstavách a samozřejmě i o téhleté příjemné chvilce, kterou tady všichni trávíme, a myslím si, že to je velice důstojný rámec pro ten akt, který by měl teď přijít. Když jsme začínali s touto knihou, tak mě ani ve snu nenapadlo, že najdeme tak krásnou příležitost a tak správnou chvíli pro pokřtění této knihy. Tato kniha je totiž plná fotografií, nádherných fotografií města Šumperka, a pro mě osobně, když se řekne fotografie města Šumperka, tak se mi vždy vybaví jméno pana Josefa Pavlíčka, protože pro mě jsou to skoro spojené nádoby. Já bych řekl jenom pár slov k té knize a potom předám slovo svým kolegům. My se snažíme jako město občas vždycky vydat nějakou pěknou publikaci, která by město reprezentovala a která by také hovořila o těch, kteří ji připravili, jejichž díla jsou v ní obsažena. Myslím si, že tahle ta patří, jestli ji vůbec nenazvu nejzdařilejší, tak určitě patří k těm nejzdařilejším. Jistě mi dáte za pravdu, až ji otevřete, až ji prolistujete, že je krásně koncipovaná, jsou tam kromě nádherných fotografií, má i úžasnou myšlenku, protože vás provede městem od středu, od centra, od radnice až do okrajových částí, je tam i trošičku náhled do okolí a pak tam je taková krásná zajímavá pasáž, která mě osobně se velice líbí, což je průřez dílem pana Pavlíčka. Možná budete trošičku překvapeni, že to nejsou jenom fotografie budov, ale jsou to jiné krásné fotky. Takže já mám ale po levici ty, kteří by měli mluvit víc než já, a proto ještě než předám slovo tvůrci panu Pavlíčkovi, tak poprosím nejdříve autorku textu Milu Filipovou, která sice nemluví ráda, za to mluví krásně. Více než rok se tato kniha připravovala. Vzniklo několik koncepcí. Nakonec je ta koncepce pana Pavlíčka tak, jak si to přál, a dopadlo to velice dobře. Pokud jde o ty texty jako spoluautorství, je zapotřebí říci, že jsem použila prací nebo to, co publikovali již moji kolegové přede mnou, že jsem si všechny ty popisky sama nevymýšlela. Jmenovitě jde o pana doktora Spurného, o kolegu magistra Poácha, no a v neposlední řadě, poslední dobou se také zasloužil o publikování historických pramenů o Šumperku také Zdeněk Dobravský. Takže je to tak dané dohromady a skoncipované, tak trošku s tím autorstvím bych polemizovala. Doufám ale, že se to bude líbit. Přála bych ty knize, aby se Šumperákům líbila. No, když jsem jel pro tuto knížku do tiskárny v Havlíčkově Brodě, tak mě ten obchodník říkal: pane Ševčík, já jsem ani nevěděl, že ten Šumperk je tak pěkné město. Takže jsem si řekl, že ta kniha asi se zdařila, že splní svůj účel, že i ti, co nebydlí v Šumperku a tu knihu si zakoupí, že poznají, že ten Šumperk je skutečně možná malá Vídeň. No, co slyším ohlasy od knihkupců a tam, kde se ta kniha prodává, tak lidem se líbí. Někteří říkají, že takovou knihu o Šumperku ještě neviděli. No, ten záměr se splnil, ale díky tomu, že pan Pavlíček měl takovou zásobu kvalitních fotografií, že bylo z čeho vybírat, i ta koncepce se podařila a i ten formát knihy zdůrazní tu krásu toho Šumperka, že ty obrázky jsou velké a že vidí člověk i detaily, které si při běžné prohlídce města ani možná nevšimne. Myslím si, že ta kniha by měla být každého patriota města Šumperka v knihovně. To je vždycky důležité pro nakladatele, aby ty lidi tu knihu kupovali, samozřejmě i pro autora. No, děkuju tady panu Pavlíčkovi, paní Filipové, že té knize věnovali tolik času, a jsem jako nakladatel velice spokojen s jejich spoluprací a dílo se zřejmě podařilo. Tak já děkuji panu Ševčíkovi a teď dám samozřejmě slovo tomu nejdůležitějšímu člověku, autorovi fotografii, panu Pavlíčkovi, a poprosím ho pár slov k této knize.
ta šíře těch záběrů a mého archivu vznikala už před 50 lety, kdy jsem poprvé začal spolupracovat s tímto ústavem. Tenkrát měl dva zaměstnance, bych řekl, jestli to vůbec byli. Byl to domovník a pan ředitel Furman. Víc jich tady nebylo. Další takový mezník byl asi před 25 lety, kdy jsme začali s redaktorkou Stáňou Rybičkovou, což byl její nápad, dělat šumperské proměny na základě toho, co už jsem měl já v archivu a muzeu. No a další 25 roků uběhlo, než se vlastně završilo to moje dílo, pokud se to tak dá nazvat, touto knihou, za což vděčím radnici, která mě to umožnila, a vydavatelství pana Ševčíka, s kterým jsme už před 20 lety vytvořili černobílou publikaci Šumperské proměny. Díky za pozornost. Tak, já děkuji panu Pavlíčkovi. Dnešní podvečer mi přisoudil roli moderátora kmotra, naštěstí ne číšníka, na to je tady nachystán Robert Drugda, takže já bych ho poprosil teď o malou spolupráci. Jestli by dokázal otevřít šampaňské, možná poprosíme o pomoc dobrovolníky. Takže jdeme na to. Poprosím pana Pavlíčka a každý si cmrmne tu svoji část, že jo? Tak. Tak, předáme tady, potom nalém. Můžete jít sem, pane Pavlíček to začal, tak já budu pokračovat. Cmrtnem na knížku. Cmrtnem do skleničky, tak. Ale je to sami sobě, to je to hezky. Teďka poprosím pana Ševčíka. Se kniha prodává celý. Na poslední Luška Filipová. Tak šťastnou cestu do světa. A kdo pak mě nalil?